Den daňové svobody letos připadá na 28. května. Loni to přitom bylo o 6 dní dřív. Uvedl to podle svých výpočtů Liberální institut. Jako den daňové svobody se označuje pomyslný okamžik, od kterého jde veškerá mzda na konto občana. Do té doby vydělává takzvaně na daně státu. Podle jiné metodiky společnosti Deloitte připadne den daňové svobody letos na 23. června. Rozeberme to ve studiu ČT24 s ředitelem Liberálního institutu Martinem Pánkem. Pane řediteli, dobré odpoledne. Dobré odpoledne, děkuji za pozvání. Proč se letos na stát bude pracovat déle než v loňském roce? Co se zhoršilo? Podle naší metodiky to počítáme na celkových výdajích státu, které dělíme hrubým domácím produktem, a ten růst hrubého domácího produktu je letos pomalejší než v loňském roce. A taky se zvýšily výdaje státu. To znamená menší hrubý domácí produkt, vyšší výdaje státu, menší podíl, pozdější den, kdy se bude vydělávat samo pro sebe. Je to tak? No, ale je to tak. Proč volíte zrovna tuto strategii nebo tento model výpočtu, když společnost Deloitte to má úplně jinak? To má až někde v červnu a dokonce podle ní na tom Česká republika je lépe než v loňském roce. Ten náš výpočet, my jsme s tím vlastně začali v roce 2000 a my si myslíme, že ten náš způsob výpočtu přehledněji zobrazuje celkový stav přerozdělování české ekonomice, celkový stav toho, co vláda přerozdělí z toho, co my vlastně vyprodukujeme nebo vyděláme. A je to robustnější výpočet, pokud by došlo v nějakém roce k daňovému výpadku a stát by to musel v následujícím roce dohnat, tak ten náš den daňové svobody bude pořád zhruba stejný, ale ten výpočet dnes daňové svobody podle těch daňových příjmů pak bude víc kolísat v tom roce, přestože to přerozdělování bude totožné. Umíte mi zjednodušeně jako lékaři vysvětlit, proč když podělíte výdaje státu a hrubý domácí produkt, tak z toho získáte to, co z toho získáte, tedy den daňové svobody? No, na ty svoje výdaje ten stát musí nějak vydělat. Buď na ně vydělá prostě přímým zdaněním nebo skrze DPH, nebo se zadluží a bude ty daně muset vybrat později. Každopádně dříve nebo později, nebo to má přes inflační daň, nebo přes SLA, každopádně dříve nebo později musí na ty své výdaje vydělat v daních. Kdybyste stejný výpočet provedl v dalších zemích, ku příkladu Evropské unie, tak jak si Česko stojí v tomto srovnání? Nejsme na tom úplně špatně, naopak v posledních letech se český den daňové svobody posunul mnohem blíže k začátku roku. Mívali jsme ten den v pozdější polovině června a my jsme letos zhruba na úrovni průměru OECD. Ten český den daňové svobody je zhruba o 20 dní dříve než v eurozóně například. A z okolních států je také nejdřív. Od politiků často slýcháme, zvyšujeme daně nebo nezvyšujeme daně, snižujeme daně, opakuje se to. Učiňte prosím vy zhodnocení. Snižují nám politici daně nebo nesnižují nám politici daně? To záleží na tom, jaký časový rámec máme na mysli. Pokud se podíváme na ten graf vývoje, tak jak jsem říkal, někdy v roce 2010 byl den daňové svobody 18. června, loni byl 22. května, takže tady se jedná o snížení toho celkového zdanění, celkového přerozdělení, nicméně z loňska na letošek je tady mírné zhoršení. Takže v něčem, nebo v tom dlouhodobějším horizontu je to pravda, ty daně se snížily, nicméně poslední 3 roky, dejme tomu, že jsou zhruba na stejno. Loni se to trochu zlepšilo, letos se zase trochu zhoršilo. Teď je den daňové svobody vlastně jenom o den dřív než v roce 2017, takže teď během těch posledních 3 let je to vlastně nalejvilej. Kolísavé posunutí. Z toho, co víte o výhledech do budoucnosti,
odhady ekonomického růstu, případné výdaje České republiky, výdaje státu pro příští rok. Troufnete si odhadnout, jestli se den daňové svobody posune opět směrem k začátku roku, tedy ve prospěch občanů České republiky, nebo směrem od začátku roku? Podle odhadů OECD a dalších institucí by se ten den daňové svobody podle té naší metodiky měl posunout k začátku roku, ale strašně to záleží na tom, jak se bude vyvíjet globální ekonomika. Pokud bude dál zpomalovat, jako zpomaluje Německo nebo v Itálii, například už je recese, tak je možné, že tahle ta predikce vůbec nevyjde. A naopak by ten den daňové svobody mohl směřovat zase zpátky do června. Těžko to odhadovat nějak takhle dopředu, nějak podrobně. Ředitel Liberálního institutu Martin Pánek ve studiu ČT24. Děkuju za rozhovor. Naschledanou. Děkuju, naschledanou.